English uvádí. Jako malí jsme se ve škole angličtinou trápili. Ale teď je všechno jinak. Výuka angličtiny, jakou Česká republika ještě nezažila. Dojemný příběh o přátelství dvou pohledných mužů. No, prosím tě, nehraj si tady na Morgana Freemana a v klidu jim prostě řekni, že v kurzu English ze života jsme pro vás vyrazili do světa a ukážeme vám tu pravou angličtinu, se kterou budeš za frajera úplně všude. OK. A teď jste celý řek? Ty nejčastější situace při cestování. Can I make a reservation or can I book it? Výslovnost, gramatika, slang. I couldn't have said it better myself. A máš tam lekce pro začátečníky. Hello mister, you want a seat on the left side? I pro pokročilé. I work in London, finance. Like banking? Yeah. Kámo, uč se anglicky tak, jak kdybys vyrazil s partou kamarádů do světa. Jdeme na to? Yeah. A tak, takhle to bude. Protože svět, to je i noční život, moderní frázičky, I'm too much. Nebo taky sprostý slova. Takže bráško a ségro, na nic nečekej a pořiď tuhle věc, protože tenhle kurz is fucking epic. Jo, a kdyby náhodou ti ten kurz nesednul, tak stačí napsat Kubovi a on ti vrátí prachy. Já bych řekl, jak by řekl klasik, je to nice to have. Hej kámo, můžeš mi teď říct, co ještě řešíš? Objednávej kurz a vidíme se tam. Star.